Dobrý večer, dámy a pánové, milé děti. Já si myslím, že nejlepší přivítání by bylo, že si všichni zazvoníme. Máme zvonečky? Tak zazvoníme. No jo. Já jsem nesmírně rád a je mi velkou radostí nejenom pro mě jako pro starostu, ale pro paní místostarostu, paní Marčíkovou a pana místostarostu Čtvrtečku, že vás můžeme tady přivítat. Já se velmi omlouvám za to počasí, ale jsou Vánoce, tak prostě na Vánoce padá sníh. Je pravda, že proč jsme se dneska přišli? Koukáte se na tuhletu bílou takovou zvláštní obludu, děti, která je jedním z dalších vánočních dárků, který jsme se rozhodli dát občanům, vám, vašim rodičům, babičkám, dědečkům, vašim rodičům, ale hlavně vám. A je to unikátní zvonkohra. Já ji za chvilku budu mít čest odhalit, doufám, že se mi to povede. A doufám, že ona nám zahraje. Co bude dělat ta zvonkohra? Ona v podstatě bude vždycky jednu celou, nebo v nějaký okamžik bude zvonit, hrát nějakou písničku. Teďka přes Vánoce to budou vánoční písničky, ale já předpokládám a dívám se tady na autory, který za chvilku představím, že ta první písnička bude co jiného než Náchodský zámek. My jsme se taky dneska tady sešli a já jsem moc rád, že jsme se sešli v takhle velkém počtu, protože máme unikátní možnost se zapsat do České knihy rekordů, kdy tímto tunelem nebo touto bránou, nikoliv tunelem, ale bránou, projde největší počet držitelů zvonečků a já pevně věřím, že se zapíšeme do té knihy rekordů a jednou provždy Náchod bude slavný tím, že projdeme na počty a budeme mít jednou provždy zápis v knize rekordů. Dovolte mi, abych ale poděkoval pánům, kteří stojí tady vedle mě. Je to mistr zvonař Jan Šeda, který v podstatě nejenom, že poprosím vás o potlesk, on si to opravdu děkuju. Zaprvé je to pan mistr, protože jsem se dneska dozvěděl, že každý zvonek je svým způsobem originál. Tenhle ten zvonek, který já držím v ruce, je dar městu Náchod, kromě toho, co za chvilku budeme otevírat. A je to vlastně zvonek, řekl bych starosty už dneska, protože na něm je Náchodský zámek a erb města Náchoda. Tenhle ten zvonek jednou provždy zůstane na radnici a ten, kdo přijde po mně a další starostky a starostové na něj budou zvonit, možná třeba až budou končit. Já bych chtěl představit ale druhého člověka a je to autor návrhu, který v podstatě tuhletu krásu, kterou za chvilku odhalíme, celou vymyslel, nakreslil a vlastně nám ji celou takhle připravil a tím je inženýr Luděk Bernard. Takže děkujeme. A já už jsem dlouho povídal, teď už přestanu povídat. A teďka si řekneme takový scénář. Já se požádám tady kolegy, že bychom odhalili pomalinku tu zvonkohru. Jo. Já vás poprosím o ticho a teď poslouchejte, jak hraje Náchodská zvonkohra. Prosím.
tak. Zvonečky, Vánoce, to je přece věc, která k sobě patří. Takže já v tuto chvíli budu tím prvním, který projde tou pomyslnou bránou, Náchodskou bránou, pod Náchodským zámkem a budu první, který se zapíše. Potom předám můj zvonek paní místostarostce Maršíkové a panu místostarostovi a poprosím, aby celou věc si potom převzali ode mě děti k dalšímu programu a chci taky pozvat mateřské školy Vančurova pod vedením paní učitelky Klempárové, která bude, řekněme, následně vás provázet nějakým doprovodem. Já vám přeju moc všem krásné Vánoce, těm, kterým jsem nepřál při rozsvícení vánočního stromu. Děti, vám přeju hodně dárků od Ježíška, pod stromeček. Užijte si to. No a Náchodské zvonkoře všechno nejlepší. A vám taky. Hodně zdraví. Děkuju. Jak málo stačí dětské radosti. Užijte si to, mějte se moc hezky a já se musím loučit. Já už zase musím frčet někam do Špindlu nebo kam. Mějte se moc hezky. Naschledanou, naschledanou.